Dobrý den! V dnešním videu si ukážeme, jak nastavit vzorce v tabulkách tak, aby se nám při kopírování nerozhodily, aby vždycky v celé tabulce počítali to, co chceme, aneb absolutní a relativní adresování buněk. Pojďme se na to podívat. Máme vzorovou tabulku, kde mám produkty, jejich nákupní cenu a počet kusů, které chci nakoupit. Když nastavuji vzoreček, chci vypočítat, kolik mě bude stát 10 kusů žvíkaček po 10 korunách. Vzoreček začínám jako vždy. Rovná se, Google tabulky už ví, co chci, ale já to udělám postupně, aby jsme si to mohli vysvětlit. Já chci, aby se mi násobila nákupní cena, což její adresa, té nákupní ceny, to, odkud to chci brát, je sloupec C a řádek 7. Vidíte, C7 krát počet kusů. Počet kusů má adresu, ta buňka má adresu D7. Výborně, odentruji a je to 100. Vypočítalo mi to správně, skopíruju si to dolů, protože to chci aplikovat na všechny svoje produkty a vidím, že mi to vypočítalo správně. Co se stalo v tom vzorečku? Mrkněme na to. Když dvakrát poklikáte na buňku, tak si můžete zkontrolovat, odkud vám to vlastně bere ty hodnoty. A mě to už na řádku 8 bere hodnoty z řádku 8. Z C8 a D8. Jo, vidím to tady. Co se stalo? To je to relativní adresování buněk. Oni se posunou o tolik, co posunu ten vzoreček. Já jsem ten vzoreček posunula o jeden řádek a o žádný sloupec. To znamená, že ta buňka se mi z C7 změnila na C8 a z D7 na D8. A takhle i v těch dalších řádcích. Super paráda, tady to funguje. Pojďme si vyzkoušet další možnost, kde už budeme potřebovat, aby se nám to trošičku zafixovalo. Chci vypočítat, kolik mě bude stát 10 kusů, 20 kusů a 30 kusů, co je pro mě výhodnější. Zase si udělám rovná se nákupní cena krát. A tentokrát chci použít tady těchto 10 kusů, protože v těch dalších sloupcích chci použít 20 a 30. Super, tady mi to funguje v pořádku, ale když to teďka skopíruju dolů, tak vidíte na první pohled, že to hází house numera. Proč? Podíváme se do následující buňky. My jsme to skopírovali o jeden řádek dolů. Ano, a ten vzorec se nám posunul o jeden řádek dolů. Posunulo se nám to z C7 na C8. To je v pořádku, to my chceme. Ale z F6, z té desítky, se mi to posunulo na F7. A to my nechceme. My chceme, aby nám to pořád bralo tady tu desítku, to znamená ten řádek 6. Tak já si tady všechny ty ostatní vzorce smažu, abych to mohla potom znovu správně skopírovat. A upravím si tenhle vzorec. Dvakrát do něho kliknu. A já chci, aby mi zůstal zafixovaný ten řádek 6. A zafixujeme to pomocí dolaru. No, můžeme před to dát dolar. Když dám před 6 dolar, říkám, C7 se mi může hýbat, jak chci, F mi zůstává, ten sloupec, ten se mi může hýbat, jak chce, ale já chci hlavně teďka zafixovat ten řádek 6. A pojďte se, co to udělá. Skopíruju to dolů a už jsou ty hodnoty správné. Co se stalo tady v tom řádku? Posunul se mi o řádek to C8 a tady mi to zůstalo ve sloupci F, ale zůstala mi ta 6. Vidíte, ta 6 se nehne. 6 je tady pořád stejná. Pořád. Výborně. Tak a teďka bych to chtěla skopírovat doprava. Skopíruju ten vzoreček doprava, ale tady je to zase špatně. Co se stalo? Tady to vypadá ještě relativně dobře. Ale když už bych to skopírovala tady, tak tady už mi to nevypadá dobře. Proč? Protože když dvakrát kliknu do té buňky, tak co mi to bere? Bere mi to počet kusů a ne nákupní cenu. Tady mi to bere správně
ten počet kusů nahoře. Když půjdu o řádek níž, tak vidím, že mě tady správně zůstal ten počet kusů, ale mám tady, zase to násobím počtem kusů, ale já to potřebuji počítat nákupní cenou. Co se stalo? Já jsem vlastně ten vzoreček posunula doprava a tím se mi i posunuly sloupce tady doprava. G je správně, to potřebuju posunout, ale Dčko není správně. Já potřebuju, aby mi vždycky to bralo ze sloupce C. To znamená, že já si potřebuji ještě zafixovat ten sloupec C. Zase vymažu si to, doporučuji si to vždycky vymazat a začít tím tou první buňkou, kde to počítáte. A já teďka už z té praxe vím, že si potřebuji zafixovat ten sloupec C. Takže já před něho dám zase ten dolar. Jo? Co mi to ukazuje? Cčko mi bude zůstávat. Vždycky chci, aby mi zůstávalo Cčko, ale když budu hýbat řádkama dolů, tak 7 se mi může změnit na 8, 9, 10. Tady zase říkám, sloupec F se může měnit. Když to budu posouvat doprava, já chci, aby se mi měnil, ale nechci, aby se mi měnil řádek. Takže tady mám zafixovaný ten řádek. Jo? Tam, kde je dolar, předtím číslo je dolar, tak to je fixované. Super, vyzkoušíme to teďka. Když to skopíruju dolů, je to v pořádku. Když to skopíruju doprava, je to v pořádku. A teďka to můžu zkusit skopírovat dolů a je to v pořádku. Zkuste si vždycky vzít třeba tu poslední hodnotu nebo nějakou další, kde se změnil i řádek, i sloupec. Zkusme si tady třeba kliknout 2krát do téhle a vidíme, že to mám správně. Násobím cenu nákupní a násobím počet kusů těch 30. Je to v pořádku. Super. A teď si ještě ukážeme. Já se přesunu tady někam doleva a ukážeme si, jak ještě zafixovat celou tu buňku. Představme si, že tady mám DPH 21% a já chci vlastně pro tyhle hodnoty všechny vynásobit těmi 21%. Co bych udělala? Rovná se tato hodnota krát to DPH, těch 21%. Kolik je toto DPH? Jo? Tak, tady mi to spočítalo správně, tady by nemělo být s DPH, ale jenom DPH počítáme. A když bych to skopírovala dolů, tak je to zase špatně. Proč? Už víme, když 2krát kliknu, tady se mi to posouvá správně, ale to DPH mi tady uhlo. Jo? Tak, smažu to. A já si chci zafixovat to DPH. A to DPH, ta buňka K2, mi bude vždycky zůstávat stejná. I když budu hýbat sloupcema, i když budu hýbat řádky. Takže já potřebuju dát ten dolar před ten sloupec K i před řádek 2. Abych si rychle dávala ty dolary, abyste nemuseli psát dolary, tak můžete použít F4, klávesovou zkratku F4, kterou když budete klikat, tak vidíte, že se mi to přesouvá ten dolar. Nejdřív u obou dvou částí, to znamená u sloupce i u řádku K i 2. Když zmáčknu po druhé F4, tak se mi to hodí jenom k řádku, zafixování řádku. A když ještě jednou kliknu, tak k zafixování sloupce toho Kčka. Ale já teďka chci, aby to byly oba dva. Zafixovala jsem, tak tady mám hezký smajlíky, zafixovala jsem sloupec K i buňku řádek 2. Jo? Takže tohle jsem zafixovala. Super. A co tady s tou F7? To chci, aby se mi to, tak jak to posouvám doprava nebo dolů, aby se mi to posouvalo i tady doprava a dolů. Výborně, asi to mám hotové. Skopíruju to na všechny buňky a je to v pořádku. Jo? Zase si to můžu tady třeba zkontrolovat v téhle buňce. Vidíte, že
a buňka, odkud to chci násobit, mi se posunula správně, jo, mám to na 30, tady to mám taky na 30 a na tomhle řádku, ale to DPH mi zůstává pořád na stejném místě. Tak jenom shrnutí, tam, kde máte $, tam to zůstává stejné. Zafixujete a uděláte z toho tu absolutní hodnotu, tu absolutní adresu buňky. A vždycky si jenom musíte uvědomit, jestli vám má zůstat zafixovaný řádek, nebo sloupec té buňky, anebo oboje dvoje. Děkuji za pozornost a zase někdy příště.